Stromy tvoří neodmyslitelnou složku našeho životního prostředí ve městech i v krajině. Jsou jedním z faktorů, který snižuje důsledky klimatické změny na kvalitu našeho života. Poskytují nám řadu ekobenefitů, jako je snižování teploty, jak reálné, tak pocitové, záchyt prachových částic, snižování vlivu přívalových srážek, útlum hluku, produkci volatilních látek, sekvestraci uhlíku. Samozřejmě nesmíme zapomenout na estetickou funkci a podporu biodiverzity, které jsou jednou ze základních složek. Specifickým typem stromové populace jsou aleje a stromořadí kolem komunikací. Doprovodná zeleň komunikací, její skladba a typ managementu je často kontroverzním tématem řady diskuzí. Její pozitivní funkce ovšem považujeme za nespochybnitelné a je tak základní složkou tvorby naší volné krajiny. Není proto s podivem, že právě výsadba stromů je jedním z hlavních témat, kterou veřejnost a často i někteří politici vnímají jako základní nástroj úpravy našeho životního prostředí. Ale je tomu skutečně tak? Výsadby stromů jsou vkladem pro naši budoucnost, takže musí být zejména správně naplánované a dobře provedené. Stromy jsou ve výsledku obrovské organismy, které pro svůj život potřebují velký prostor. A to jak nadzemní, tak zejména v podzemní části. Představy, že jsme schopni odbít proces výsadby, následné péče, anebo že jsme schopni přinutit stromy k růstu v nevyhovujících podmínkách, jsou naivní. Správným postupem nejsou ani masivní výsadby, u kterých nejsme schopni zajistit odpovídající následnou péči. Stromy proto sázejte v dostatečných vzdálenostech mezi sebou vzájemně i od překážek. Šetříte náklady a zvyšujete šanci na jejich přežití. Růstem v zápoji si stromy vzájemně negativně ovlivňují korunu. To je jev, který v případě porostů řešíme probírkami a prořezávkami, ale podobné problémy přeci u nově vysazených jednotlivých stromů řešit nechceme. Oborový portál stromypodkontrolou.cz umožňuje bezplatnou evidenci nově vysazených stromů i s jejich následným managementem. Krajina bez stromů je krajina, která je náchylná k větrné i vodní erozi a určitě nelahodí našemu oku. K tomu, aby naše snahy o výsadbu nových stromů, ale zejména o péči a zachování o ty stávající nebyly zbytečné, musíme respektovat řadu ustanovení zásad prezentovaných v oborových standardech a v odborné literatuře, kterou obor arboristika vydává již posledních 30 let. Dovolte tedy krátké shrnutí toho, co jsme si řekli v tomto videu. Sázejte jenom takový počet stromů, o které jste následně schopni se postarat. Uvědomte si, že většina nákladů na udržení stromů vás teprve čeká. Je to obdobná situace jako při výchově dětí. Bez toho, že budete mít detailní evidenci každého vysazeného stromu, si lze těžko představit efektivní povýsadbovou péči. Využijte například služby bezplatného oborového portálu stromypodkontrolou.cz. Stromy vždy sázejte tak, aby na vybraném stanovišti mohly dorůst velikosti dospělého jedince daného taxonu. Výjimky sice existují, můžeme počítat s dočasnou zelení, můžeme stromy tvarovat, ale v každém případě se jedná o postupy, které dramaticky zvyšují finanční náročnost následné péče. Zorientovat se v zásadách povýsadbové péče by vám měla pomoci řada videí, kterou jsme pro vás připravili ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí České republiky.